Ahoj, dobrý večer, já vás vítám u dalšího čtení. Tentokrát už je tady třetí video. Dneska, pokud třeba jste náhodou u těch předešlých videí usínali, řekněme, nebo jste si je pouštěli na usínání, takhle to myslím, tak dneska mám tady na začátek takový malý varování, že se dostáváme do části příběhu, která už je malinko temnější. Takže dneska to na usínání úplně nebude. Kapitola pátá, radši počkej na půlnoc. Ciao! Ozvalo se od někud z vody. To z rybníka mávali na partu Tomáš s Jakubem. Byli až uprostřed. Jdeme za nima, rozhodla se Natka. Adamovi se tam moc nechtělo, jednak se vody trochu bál a jednak se mu prostředek rybníka zdál nebezpečně daleko. Ani Martinovi se moc nechtělo do vody, když měl v očích vidinu válení se na pláži. Běžte zatím sami, navedli jenom holky. Ty na nic nečekali, schodili ručníky a vyrazili do vody. Nechtělo se jim pomalu, protože když jen našlápli, ucítili nehezký ledový pocit po těle. Proto tam na ty rovnou skočila a Renata hned za ní. To jí tam necháš jít za klukama? Nahodil Áda Martimu, když jen tak leželi na ručnících v trávě. A co mám si dělat? Proč se na to vůbec ptáš? Zarazil se najednou v odpovědi. To si myslí, že jsem si nevšiml, jak na ní koukáš? Jak se s ní směješ? Bavíte se? Ale to je jenom kamarádský. Bránil se Martin, ačkoliv věděl, že to při nadčině kráse není vůbec možné popřít. No já ti nevím, zdá se mi, že v tom bude něco víc. Áda to dobře věděl, i z Martyho to nakonec pomalu lezlo. Nejspíš se do nadky zakoukal a teď už jen čeká na správnou chvíli. Tak jdi za ní do toho rybníka, navrhnul mu kamarád. To je blbý, jdi tam s Tomášem. Tomáš byl vlastně stejně starý jako ona, dokonce i pohledný a podle všech dojmů dost nebojácný. Tak hele, nedal se Adam. Myslíš, že je Tomáš v něčem lepší? Jo, je to prostě frajer. Ale frajeřina není všecko, volé. Musíš to mít v pořádku hlavně v hlavě. A to ty máš. A on jako ne, jo. No to netvrdím, ale... No tak vidíš. Zase ho Marty ubrzdil. No prostě si myslím, že když si bude chtít nadka někoho vybrat, tak bude muset mít z koho. A ty tady jenom sedí, zatímco on je tam a flirtuje s ní. Tak co myslíš? tom se Adam nepletl. Zdálo se být nefér nechat se odstrčit z boje. Půjdu tam, řekl Marty rozhodně. Ani nečekal, jestli by třeba Adam nešel taky. V pohodě, he, já tady počkám. Stejně to asi jedno. Osiřel a mluvil sám se sebou, když sledoval, jak se v dálce pomalu ztrácí i jeho kamarád. A hele, kdo se to k nám odhodlal, neodpustil si Tomáš tuhle poznámku při Martyho přiblížení. Tak co, jak se tady máte? Vstoupil do debaty. No, zrovna řešíme, oznámila ty, že bychom se večer mohli jít podívat na tu chatu. Jakou? nechápal Marty. Přece tu marhounovu vole, objasnil Kuba, který se celou dobu pohyboval jen kousíček od nich a předváděl své plavání pozadu. Je to tam ale dost strašidelný, nic pro srabíky, rozumíš? Martina tohle docela urazilo. Přesto chtěl zůstat v klidu a před natkou zabojovat. Tak v tom případě se mnou počítejte. Jo, a s Adamem taky, Řekl důrazně. Kluci, ale jestli nechcete, tak tam chodit nemusíte, zastala se jich jen Renata. Co pak jsme snad s My půjdeme s vámi. Pak se podíval, jaká je nadčina reakce. Ta se naději překvapivě usmála a tentokrát dokonce očkem mrkla. Kluci se chtěli zřejmě o něčem pobavit, proto společně odplavali o kousek dál. Marty zůstal snadkou a Renča se vrátila na pláž. A co to, že nejdeš do vody? Viděla ho tu, jak jen tak leží a rozjímá. No, tak tam půjdu potom s tebou. Co ty tady? Už mě to tam nějak mrzelo. Zase za chvíli. Usmála se. Tak budu rád, když tady tu chvíli budeš se mnou, řekl Áda na nejvíš kamarádsky. Ještě chvilku se bavili, ať už o tom, jak krásně tady vlastně je, nebo o tom, že se někdy během týdne zajdou vykoupat na druhou stranu rybníka. A proč? tam má chatu babička s dědou, vysvětlila Reny. A navíc je tam taková, no, my tomu říkáme věž, ale je to vlastně spíš čistící nádrž. Každopádně se z ní dobře skáče. A ještě bych ti měla něco říct. Zavedla téma jinam. Marty právě klukům a nadce ve vodě přislívil, že se půjde s nima podívat večer na tu chatu. Jakou chatu? Nechápal Adam stejně jako předtím Marty. No tu Marhounovu. Řekl, že půjdeš i ty a kluci to nejspíš berou vážně. Tvářila se tak nějak nenuceně, tušila, že to možná Adamovi bude vadit. Ten si ale řekl, že vlastně aspoň zažije nějaký dobrodružství. Tak teda jo, asi to není úplně špatný nápad. Tak to jsem ráda. Tak už pojď do vody. V tom ho polechtala těma mokrýma rukama. I těch pár kapek bylo docela studených a Adam se rychle zvedla. Renata začala utíkat a Adam hned za ní. Skočili spolu do rybníka a přestože se mu předtím nechtělo, doplaval Adam i s ní až do prostředka za zbytkem party. Nakonec se jim odpoledne vyvedlo a všichni si ho užili. Úvody byly až do sedmi hodin a tam se také rozloučili s Tomem a Kubou. Tak to byl super den, ne? Ptala se s dobrou náladou Natka. Už se sice viděla u stanu, jak jen tak v klidu odpočívá, ale i tak měla ze dne ohromnou radost. Marty se za ní usmíval. Během dne si s ní hodně popovídal a dá se říct, že už jí možná tak trochu naznačil, jak moc se mu líbí. Navíc ještě v těch plavkách. Adam si den užil také. Byla to sranda. A kluci jsou taky fajn, dodala k uzavření debaty Renata. Už se totiž blížili k chatě. Všichni teď společně seděli u stanů. Dneska bychom měli jít brzy spát, aby i rodiče zalehli, šeptala jim Naty. Počkej, zarazil se Adam. V kolik na tu chatu jako chcete jít? Šla bych o půlnoci a kluci se sem prejstaví. No to nevím teda. Co takhle dřív? Áda vymýšlel různé návrhy, ale nechtěl být úplně za Napadlo ho, že by mohli jít dřív, protože do půlnoci nevydrží, nebo že by mohli jít dřív, protože právě o půlnoci bývá hodina duchů. Což není zrovna uprostřed lesa dobrým znamením. A tak podobně. Radši počkej na půlnoc, stál nečekaně za nadkou i Marty. Adamovi proto nezbylo, než souhlasit. Takže navrhuju, jala se do pozice vedoucí opět Natka, že si za chvilku pustíme nějaký film a potom třeba kolem desátý řekneme, že jsme jako unavený a půjdeme si lehnout. Renata to odkývla. Jo, to vyšlo, mamka taky chodí spát nějak nejdíl do jedenácti. Ale co Pavel? Zajímalo Martina. No, tak já myslím, že Pavel bude v těch deset už taky chrnět. On sice občas dělá drsnýho, jak by šel o půlnoci s sem ven, ale moc tomu nevěř. Sestra ho znala nejlépe. Mami, my dneska asi půjdeme spát dřív, oznámila Renata mamce, když za ní byla vyslána do chaty pro večeři. Tu následně odnesla kýž předem připravenému notebooku na venkovní stůl. Byl to obložený tác. Vše, na co si jenom vzpomněli. Od rohlíků, chleba, síry až po salámy a zeleninu. Mám tady dost dobrý film. Divočáci. Rozradostnil svůj výraz Adam, když popisoval svoji nejoblíbenější komedii. Jde o příběh čtyř motorkářů, starých chlapy, kteří se rozhodnou tak trochu opepřit svůj život. <laughs> prostě sednou na motorky a jedou napříč Amerikou. Fakt dobrodružo a sakra dobrá sranda. Tak tedy pustili divočáky. 2019 Večeře byla pomalu pryč, všichni spokojeně seděli na houpačce, na jako sardinky. 2051 Venku se stmívá a v chatě hraje televizní seriál. Nevezmeme si deku, navrhla Renča, pomalu jí začínala být zima. 21.13. Seriál v chatě končí, Pavel vychází z chaty. Na co čumíte? To je prosím tě komedie, odsekla sestra. To bys nepochopil, neodpustil si vtipnou poznámku Marty. Adam se jí musel zasmát. Tak jděte do řiti. Pavel se urazil a dokončil svůj záměr. Šel se ven vyčůrat k zadnímu plotu. 21.46. V chatě se zasíná a film už se blíží ke konci. Všude kolem je úplné ticho. 22.07 Film končí. Dej tam ještě jednou tu scénu s tou rvačkou, to je prostě bombovka. Marty si film oblíbil, nikdo nic nenamítal. Adam proto na svém notebooku přehrál film od té pasáže ještě jednou. To už tu ale bylo něco špatně. ty se necítila nejlépe. Seděla jen tak, zaražená v houpačce, nepohybovala ani tělem, ani hlavou, zkrátka jako by něco zamrazilo. Renata to spatřila. V tu chvíli se zaposlouchala. Bylo to tu znovu a nebylo to vu. Za tu jemi a za plotem byl slyšet hluboký a tichý nádech i výdech. Někdo jim stál za zády. Nechutný pocit. Dýchal jim dozad a sledoval je. Jak dlouho už? Kluci se bavili nad bitkou mezi motorkáři. Na ty to nemohla vydržet. Nakopla pod stolem Mártyho do nohy. Ten se otočil jen pomalu. Byla to klika, jinak by přitáhl pozornost. On se však otočil pomalu jenom proto, že se mu moc nechtělo od filmu odvracet zrak. Na ty naznačila jednoduchým pohybem ruky. Pst. Všichni kolem Adama stichli. To nebylo hezké znamení. Okamžitě se otočil. V tu samou chvíli se za plotem ozvalo tlumené cvaknutí. Nejdeme si sednout ke stanům? Zmatkovala nenápadně Renata. Všichni krom Adama docela chápali běží. Tak jo, souhlasil a už, už chtěl zavřít notebook. Načešená nata vystartovala a rukou mu jej podepřela. Její jediné vysvětlení bylo. Aspoň máme nějaký světlo. Parta se pomalu ke stanům odebírala. Současně s jejich kroky tu ale zněly další. Ve vzduchu bylo cítit napětí, nervozita, strach. Co budeme dělat? Šeptal Martin. Budeme držet hubu. Adam byl s nervy hodně v háji. Cítil, jak se mu po celém těle prohání mráz jak se celé jeho tělo klepe. Ten samý pocit měla Renata. Její stan byl čelem k tůjím, proto mohla vidět něco, čeho by si nevít jí asi ostatní nevšimli. Ukázala k plotu. Nad ním vycházel kouř. Smrdí to jako cigarety, pronesl potichu Martin. On sám kouř cigaret nenáviděl. Ozval se nehezký zvuk, všichni se lekli. Do prdele Renato, změň si zvonění, šílel Adam. Opravdu to nebyl hezký zvuk, byl skoro psychopatický a měl být strašidelný. Přes den se to nezdálo, ale v tuhle chvíli by všichni nejradši mobil popadli a zahodili. Renatě přišla SMSka. To je Tom. O co jde? Mluvila už trochu hlasitěji Natka. Co má v plánu? Přijde sem? Zadem? S každou otázkou svůj hlas zvyšovala. Teprve teď to pochopili. Byla to součást jejího plánu, myslela si, že by se snad postava za plotem mohla polekat a utéct. Zatím se tak nestalo. Přijde, nahodila stejný ton Renata. Napíšu mu, ať je tady co nejdřív, prostě... Prostě vyrazíme dřív. V tu chvíli se všem zježili chlupy po těle, to říkat neměla. Skoro už si mysleli, že zaslechli něco jako... Kam? Ale to byla hloupost. Bylo to jen přiblížení neznámého více k plotu. Co pak mu nedošlo, že o něm vědí? Nebo to snad dělá záměrně? Wow! Opět to samé vyzvánění. Tom píše, cítila naději Renata. Prej dorazí za chvíli a k tomu Marhoun... Opět se zarazila. Hluboce polkla. Renata si opravdu měla dávat pozor na posuch. Všichni na ní udiveně koukali, nebyli schopni nic víc říct. Postava za plotem se odebrala k odchodu. Všichni ještě dlouhou dobu nedýchali. Až pak. Tak, Adam zaváhal. Nejspíš uslyšel dost. Renata chtěla konečně dokončit nakousnutou sms -ku. K tomu Marhounovi půjdeme zadem. V tom Marty lusknul. I to s Adamem cuklo. Uvažujte lidi, pokud ten někdo chtěl vážně slyšet tohle, tak mu to, že za zadem, uniklo. To se zdálo být srozumitelné. Ovšem, co když si ten někdo někde počká? I to bylo očekávané, ale nehezké. Nadce se svíral žaludek, už další dobu pozorovala skleničku s vodou tam na stole, ale nějak se neodhodlala pro ní zajít. Ještě se vám někam chce, uvažoval Adam, docela by byl pro, aby se návrh směr chata zrušil. Marty ale rapidně zklamal jeho očekávání. Asi jo, bude možná nějaký dobrodružství. Adam by ho nejradši profackoval. Věděl, že se snaží udělat dojem na Natálii, ale k tomu přece nemusel hrát frajera. Teď tím docela slušně ohrožuje celou partu. No, každopádně s Martem souhlasím, dodala Natálie. Nás bude šest, on je podle mě sám. A tohle bylo co? Teď už zapomněl na frajeřinu a začal zmatkovat i Martin. To cinknutí se ozvalo od branky. Renata se tam pomalu otočila, stály tam dvě černé siluety. Hej, Renato, Natko, kluci, to jsme my, ozvalo se za brankou. Ty stíny patřily Tomášovi s Kubou. Parta nadšeně vyskočila. Zdálo se, že s dalšími dvěma členy se tu budou cítit bezpečněji. Dorazili k bráně. Sorry, museli jsme ťuknout na tyčku u brány, abyste si nemysleli, že vám tady straší. No, tím je Kuba moc neuklidnil. Jemu sice bylo devatenáct, ale mohl pochopit dle jejich výrazů, že právě jim tím strach nahnal. Všichni čtyři ze zahrady přelezli na ulici. Díky, že jste přišli dřív, objala je Renata. Tomáš moc nechápal. Co to? Já myslel, že taky chcete čekat do půlnoci. No, Adam nevěděl, jak by tuhle situaci mohl falešně objasnit. Tak už je skoro jedenáct, takže to nějak moc velký rozdíl není, ne? Jo, to je fakt, souhlasil Kuba. Tak o půlnoci tam budem. Tím jim moc odvahy nedodal. Radši si to nechtěli představovat. Jediné, co moc dobře věděli, že klukům nechtějí říct ani slovo o jejich večerním zážitku. Tak kudy vede ta zadní cesta? Napadlo první na ty. Hele, je to tady ta doprava tím lesíkem. To se obejde a pak jakoby směr seč, ale je to kousek, objasnil Tomáš. Znamenalo to, že se tady vydali tím samým směrem, odkud k ním už po druhé přišel neznámý muž. Holky se držely mezi klukama. První šli Kuba s Tomem, pak oni a vzadu Marty s Adamem. Doufám, že se nebojíte. Řešilo se vpředu mezi Tomem a holkami. Kluci vzadu řešili spíše ten dnešní večer. Co myslíš, že po nás chce? Strachoval se Adam. Mě by spíš zajímalo, kdo to je. Marty viděl záhadu, ale tohle tak nezjistíme. Já bych třeba vážně neměl koule na to se za podívat. Kluci spíše šeptali. Les byl temný. Nikde jinde nic než cesta a samé stromy. Kdekoliv by mohl být někdo ukrytý a při troše nervozity a strachu by ji ani neměli možnost zahlednout. Zapraskalo jehličí. Všichni se jako na povel otočili. Neblbněte, odvážně pronesl s úsměvem nártech Kuba. Jdeme dál. Kapitola šestá Sám proti všem Toto šelestění a šustění se ozvalo ještě několikrát. Byl to divný pocit. Máš ten pocit taky? Ptal se Adam. Jo, stejně jako na té houpačce. Marty si byl hodně nejistý. Tady. V lese. Kluci je ale nekompromisně vedli dál, ničeho se nebáli a holky se jich jako ocásky držely. Ti dva by se nemohli odpojit, na to byl strach až moc silný. Cesta jako by nebrala konce. Spíš se jen zmirrojili další a další stromy až jednou, skoro v zatáčce se zjevilo něco jiného. Byla to malá dřevěná chata, která byla už na první pohled něčím temná. Šestice pomalu přicházela blíž. Nikdo se nezmohl na slova, jen cítili, že musí jít ještě blíž. Chata měla dvě okna. Přes obě byla železná mříž. Jedno z oken bylo dokonce zabedněné. Přes schátralé dveře byla přibyta prkna. Možná jsem dala policie, čímž znemožnila přístup dovnitř. Renatě, Natce, Martinovi i Adamovi by ale pohled zvenčí stačil. Dovnitř by nikdo z nich nevylezl. Ani ve dne. Kouknem tam, rozhodl Tomáš a směřoval k oknu. Ne, křikla polohlasně na ty. Teď proto jsme tady, protestoval. Kdy zase budeš mít možnost tohle vidět? Tomáš se nenechal odradit. Počkej, cukl sebou Martin. Na Adama jen mrknul a Tomáše dohnal. Oni dva měli být prvními, kdo do nezabedněného okna a místy rozbitého náhlednou. Jeden pohled nestačil. Kluci nemohli odtrhnout zrak. Zavinila to zvědavost viděli prázdnou šedivou místnost, obrostlou pavučinami. Krom jednoho stolu uprostřed místnosti a ledničky úplně v rohu, tu nebylo nic. Stůl byl dřevěný a starý, nejspíš rozvyklaný. Na něm jen jediná věc. Ta, kterou by tam v dnešní době nikdo nečekal. Psací stroj. Vypadal nepoužívaný, papíry u něj byly divně zamatlané. Pak pohled na ledničku. Proč ta tam zůstala? Byla to jedna z těch nejstarších, celá zažloutlá, nevedly od ní žádné kabely, ani tu vlastně nikde nebyla zásuvka. Jen při jejím hledání kluci zaregistrovali ještě něco. Na podlaze byly hnědé skvrny. Jen tak, dál od sebe. Hnědé skvrny. Myslíš, že je to bláto? šeptal údiveně Martin. Tohle je něco úplně jinýho. Martin střel by tě od okna vystřelil. Došlo mu, co tím Tomáš myslí. Krev. Zaschlou krev. Co tam je? Ptal se ho pak Adam. Martin nebyl z to odpovědět. Měl se tam snad Adam podívat sám? Kuba chtěl chatu vidět taky. Pak i holky. Díky nim si mohli všimnout dalšího detailu. Byly tu ještě jedny dveře, rovněž přibité prkny. Kam asi vedli? Nikdo z nich to ale raději nechtěl zjišťovat. Obnášelo by to prostrčení ruky do druhého okna a pak jeho odbednění. To už byl risk. Za nimi se opět ozvalo jehličí. Do toho se zvedal vítr. Stromy šustily o sebe a v jejich hluku se ztrácel něčí pochod z místa na místo. Byl to strach, co je přivedlo k myšlence, že nejsou sami? Nebo to tak skutečně bylo? Všechny a tentokrát i Tomáše s Kubou zaplavil pot. Studený a nepříjemný pot. Jdeme odsud, cítil tu potřebu Adam. Nikdo nereagoval. Byl snad sám, komu toto místo nahánilo panickou hrůzu? Byl snad sám, kdo už se sem nikdy nechtěl vrátit? Deme! Zesiloval svůj nátlak, opět bez odezvy. Všichni stáli jako přikovaní a zírali do tmy. Snad se tam někdo pohyboval. Adam chtěl ondlít. Ani to se mu nepodařilo. Byl by tu raději nikdy nebyl. Adrenalin jim proudil od hlavy až k patě. Viděl se doma v posteli, viděl se klidně i ve stanu, zavřené oči a spící. Cokoliv z toho by teď pro něj mohla být pravda. Musela jen se probudit. Ať je to sen. Nebyl. Točil se mu celý svět. Všichni stále jen stáli a zírali, v jeho hlavě to evokovalo šílenství. Nikam nepůjdeme. Proč by jsme měli? Tady se nám líbí. Už si představoval ty nejhorší věty, co by mohli zaznít. Nikdy, ne, ne, nechtěl tu dál zůstat. Tak kurva, jdeme! Zařval na celý les, teprve teď se parta probrala a dali se na útěk. Že by čekali? Všichni vyběhli. Adamova reakce byla pomalejší a ocital se pořád za nimi. Pořád sám. Zrychlil. Cesta, která byla předtím jen rovná a bez překážek, se zdála teď klikatou a drsnou. Každou chvíli mu nohy ujížděly na kamínkách. Cítil se bezmocný. Ádo, dělej! Volali všichni před ním. Nedám to! Bál se. Tak moc se bál, že musel zavřít oči. Při běhu. A zakopl. Pojď, seš v pohodě, pomáhal mu ze země Kuba. Všichni stáli kolem něj. Neboj, za chvíli jsme u silnice. Cože, nechápal Adam. Vzali jsme to zpátky i nudy. normálně předem, je to bezpečnější cesta. Už chápal, proč byla klikatější a jiná. Viděl světla lamp, zvedl se. Podepřen Kubou a Martin pokračoval v cestě k ním. Byl zmatený. Teprve na světle se bude cítit lépe. Stál tam za stromem. Pozoroval, jak odvádí bezmocného. Těžce oddechoval po náročném běhu. Když je v zatáčce u silnice ztratil z dohledu, obrátil svůj krok zpět. Díky kluci, vypravil ze sebe šokovaný Adam. Posadili ho u kempu a i tady bylo světlo, ale klid. V hospodě už touhle dobou nikdo nebyl. Zvládnete to odsud na chatu? ptal se Tomáš. Ani jemu ten zážitek neponechal tu samou odvahu. Věděl, že nejlepší bude jít zpátky do svých chaty, dát si horký čaj a pokusit se usnout. Ikuba se rozloučil. Renata, Natálie, Martin a Adam odcházeli k Katě. Bezeslov. Prázdný. Dobrou, dobrou. To už bylo vše, co si dnes v noci dokázali říct. Nikdo z nich neměl nejmenší chuť něco z toho rozebírat nebo se snad bavit o něčem jiným. Konkrétně vůbec o jejich zítřejším plánu. Mohl by ho někdo slyšet? Neměli plán. Nevadilo jim to. I budíky si zrušili. Na tuhle noc chtěli zapomenout. A já doufám, že vy nezapomenete na to, že příští pátek se opět setkáme u dalšího nočního čtení a budeme pokračovat kapitolou sedmou, kterou jsem nazval Pátrání bez konce. Takže pokud chcete vědět, jak se to vyvine a kam bude příběh směřovat, jestli se z toho stane detektivka a tak dále a tak dále. Klikněte si na odběr a žádné další video už vám neunikne. Mějte se pěkně dobrou noc.